Pane Saňáku, cítíte, že vás dnes o lepší výsledek připravila horší finální fáze? Myslím si, že jo. Že nakonec ten zápas podle mě bylo vidět, že na sebe narazili dvě vyrovnaný mužstva i podle dlouhodobé tabulky a myslím si, že jak jsme třeba minulý týden měli dobrou efektivitu, tak dneska jsme se mohli dostat do vedení, ale nedostali na druhou stranu, jako přežili jsme taky dvě šance za stavu, jak jsme měli o 10, takže myslím si, že jako spíš to bylo takhle jako pocitové remizové utkání, ale samozřejmě my si musíme rozebrat především výkon v první poločase, kde jsme byli nespokojeni. V prvním poločase jste tam měli šance, například Odháněl nebo i potom vlastně Juliš. Vyplývalo to z náběhu za obranu, nemělo jich tam být třeba víc z vašeho pohledu? Určitě jo, to říkáte přesně, jste to dobře zanalyzovala, protože i na tom jsme apelovali vlastně o poločase, že jsme cítili tam jako možnost většího ohrožení. No. Dokázali jste se prosadit z penalty, potom jste inkasovali druhý gól, byla tam zbytečná ztráta míče? Tak určitě jo, v tomhle kontextu, když hrajeme o 10, dostaneme se ke gólu, což jako je proti Boleslavi jako statečný počin a trošku to mrzí samozřejmě, ale vychází to z té absolutní snahy jako třeba to uhrát a ještě třeba podpořit ten útok. No. Důležitý moment v dnešním utkání určitě druhá žlutá pro Odháněla. Bylo to z vašeho pohledu možná trošku zbytečné? To je moje chyba, protože si myslím, že jsem ho měl vystřídat, protože on byl přemotivovaný a prostě pochází tady odtáď, já jsem tady trénoval v mládeži a to je asi ten důsledek, že to beru na sebe. To trojstřídání, které potom přišlo, to byla přirozená reakce, která z toho vyplynula? Jo, měli jsme to v hlavě už, chtěli jsme tam ty krajní hráče trošku oživit, aby těch náběhů ještě bylo víc. No. Ještě mě zajímá, přesouvali třeba hlavně defenzivní hráči v poločase vzhledem k té průtrži, která přišla na konci první půle. Jestli přesouvali hlavně defenzivní hráči v poločase vzhledem k té průtrži, která přišla na konci první půle. Já si myslím, že ne, že prostě to hřiště už bylo jako podmáčené jako před zápasem a myslím, že kluci vzadu už byli připraveni na to už od začátku. No.